dětství byla často u dědečka, který byl cukrářem. Asi právě proto měla vztah ke sladkému už od malička. Vystudovala filozofickou fakultu a věnovala se jazykům. Vždycky měla ráda čokoládu. A poté, co ochutnala v Irsku čokoládu vyrobenou přímo z kakaových bobů, rozhodla se, že zkusí podobnou vyrobit. Pod rukama jí začal vznikat poklad. Poklad, který poslala do světové soutěže. Získala stříbrnou medaili a rozhodla se věnovat čokoládě naplno. Jsem Míša a mám továrnu na čokoládu.